pár rysů nás bude držet, jo. Nebo aspoň k nám musíte, když něco stane. Máš kdo s námi je tím. A když to kam to mám stočit, kde to bude free a zatím poletím jakoby co nejdá. No ale jsem tam s náma tím určitě. Diamantů, to je stejně jako minulé. Letí na nás nebo na tu loď? Ne, nevím. Letí s náma. To je přímo vedle nás. To letí přímo s námi. Přímo s námi? Mhm. Tak počkej, uděláme židle. Ty letěli ale, kámo. Aha. Jo, ty brain docela, vole. To bylo stejná.